doma. Já bych dal guláš. Tak si dáš do hrdla. Jo? Ty guláš. Že on má 60 kg z postelí. Nemám. 50. No ty vole, to máš skoro. Pojď, Sikorko, pojď. Koukej, za Káťou jdeme. Hele, jsi tam kanský koťáček. Tak za ním jdeme. To jsem kupoval já, vole. No tak běž za ním. 13 papouků, vole. Nebo ti ho Kačenka 13 korel stál, vole. A 25 andule. Jsi nacpaná kytrnice. No to víš, že jsem nacpaná kytrnice. Už tolik nepij. Nebudu tolik pít, fakt ne. Ale víš, co je zajímavý, že všichni ožralové, když ho táhneš domů, tak říkají, ty jsi nacpaná jak tejtrň. No, to je divný. Každý to říkal. No. No, Sikorko, pojď, to dáš. Se mi nějak zvrdly moje smysly. To dáš, pojď. Už tam budem, hele, vidíš ten panelák, Už tam budu, ten nebo předne. co? Já nevím, jestli už budeš, Sikorko, já ti to Pojď, udělám. Sikorko, pojď, to dáš, pojď. A to bude dobrý, já už to dojdu sám, to je kousek. No, tak pojďme. To vidíme, jak to dojdeš sám. Tak já ti jdu pomoct, Zuzko.